Plzeňský kraj je tradičně rájem vodáků a Plzeňský kraj má také celou řadu reprezentantů a velmi úspěšných sportovců mezi vodáky. Nově se můžeme pochlubit juniorskou mistryní světa. Světovou šampionkou ve slalomu na divoké vodě se nedávno stala Antonie Galušková. Studentka gymnázia pochází ze Sušice a k vodě má blízko nejen díky nádherné řece Otavě, ale především díky svému otci. Vladislav Galuška býval sám českým reprezentantem a dnes k vodáckému sportu vede všechny tři svoje dcery, ale taky spoustu dalších dětí z celého kraje. Takže výjezd po voda, povoda a projížděčka modrá. Tonička měla už vzor ve své starší segře, takže ona už nějakým způsobem věděla, co jí čeká a celkem tak nějak přišla na první tréninky a celkem jí to bavilo. No, mě to chytlo od nějakých 6 let a bavilo mě to. A vlastně po celou tu dobu, co jsem trénovala, to bylo s tátou super, protože on ví, že já nejsem moc jako takový fyzický typ, namakanej, takže podle toho taky dělal ty moje tréninkové plány a vlastně myslím, že to bylo takhle skvělý. Celá rodina Galuškových se tedy potkává na řece. Po nejstarší Karolíně sbírá teď největší úspěchy Antonie a na své první velké závody už se chystá i nejmladší Bára. Tenhle sport je opravdu jako relativně hezký. Důležitý je, že ty děcka to otuží a ty děcka získají jiný náhled na ten svět, vůbec i na ten život a na ten sport, protože se samozřejmě musí chovat na jednu stranu opatrně, musí poslouchat, na druhou stranu, jak jsem říkal, ta voda tomu člověku dá půl zdraví. Dalo by se říct, že tady z těch děcek nikdo nemá chřipku. Vyrazit občas na vodu je samozřejmě něco úplně jiného, než vodácký sport pojmout na 100% a dosáhnout pak na titul mistra světa. Můj největší úspěch je asi zlato z mistrovství světa z roku 2017 i z roku 2019 a asi za tím vším stojí kvalitní trénink. Neflákat tréninky, chodit na tréninky 6x týdně, někdy dvoufázově a potom taky kvalitních soustředění v Austrálii nebo v Emirátech. Většinu času strávím na Otavě, na klidné vodě a pak se vlastně ty všechny poznatky, co se naučím, snažím uplatnit na ty divoké vodě třeba v Praze nebo potom na mistrovství světa, kde ta voda je rozhodně těžší než na Otavě. Právě to, že se někdo z tréninku na Otavě dokáže prosadit mezi světovou špičkou trénující v umělých kanálech s divokou vodou, zaujalo i hejtmana Plzeňského kraje, který si Antonii Galuškovou pozval, aby jí za reprezentaci kraje poděkoval. No, já s ním mám obrovskou radost, tak oni jsou zvláštní živočichové. A je to sportovní rodina, jejich tatínek trenér. To jsou ty lidi ze Sušice. No. Oni říkají, že trénují hlavně na jezu v Sušici. Tam je většina jejich trenérské činnosti vykonávaná. No a občas si takhle odjedou na mistrovství světa a tam přivezou nějakou medaili. Mně to připadá úplně jako z říše snů. A tam byla ještě zajímavá poznámka od jejího tatínka. On vlastně vyrábí sportovní náčiní pro ty vodáky a vlastně ona vyhrála to mistrovství světa na jeho lodi. Firma jejího tatínka dělá lodě a na té lodi vyhrála jeho dcera. Tak o to víc je to pro mě samozřejmě daleko víc motivující. Mistryně světa z vody míří ještě mnohem výš. Po gymnáziu plánuje studovat ČVUT, aby se mohla stát pilotkou dopravních letadel. Ona už je v hledáčku těch našich špičkových trenérů, takže ona určitě v té kariéře bude pokračovat dál. Ale co mě na ní zaujalo velice, tak ten její přístup k životu obecně, ona chce studovat ČVUT, chce být pilotkou a jde vidět, že to má v hlavě srovnané, teď si dělá pilotní průkaz na menší letadla. Takže to je přesně ta strukturovaná holčina, která ví, co od života chce. Třeba z někdy svezu.